Taký kolena. A jak rychle ti je, a už ho mám. To si vzala tu... No ano, No. jo, to bylo rychle. Říkám, mám poprvé, lupa. Ty by to máš červenou hezkou, no. Teď máš tohle na zuby, ale mu nezaskočí. Ty si rozkoukáš raz dva, že? Chtěla mu zaskočit, ale on si mu potáhl zpátky. A už má na zoubkách. Budeš muset dát nějaký test. Aj. No, na Jako na to fleky? prádlo. No. Já Matěj, ale to stačíš, jo? To už stačí, Matěj, jo? Na fleky něco. No, na to masné. Nebo- Závěr patří mistrům. Nebyla len tak kus dortu.